jsem tam koukal asi třikrát. No teda, vážně byl na dně váček plnej grošů. A pěkně těžkej. Co bys řekl? Nejsem prachy, jo, a taky boty. Na něj. Já u sebe žádný peníze nemám. To víš, že jo. Koukej obrátně, kapři. Přísahám, že nic nemám. Stavuji hubu. Všechno. A jestli to pěkně nezapomíná, tak se mě nepřijde. Budeš mi dobré čet. Ty vole, co to je tvoje psa? Kriste. Promiň, pejsku. Ježiš. Lidi umějí být svině. Jen ucítí mršinu a slítnou se jako krkavci. Vem si ty peníze. Vem si je a jdi na Talmberg. Varuj ostatní a řekni jim, ať sem někoho pošlou. Já si ještě... Všechno vyřídím. Měsíčkový odvar. Ale paklíč, konečně paklíč. Drobásky, ty se budou hodit. No a tak jdeme na ten Talberg. Talberg. Do skalice.
mě. Vypadni! No tak kurva, zmiz! Kapičku. No hajdu! Chudák. Není tu ani jeden za celý gros. Kurvená díra. Chudák, oni ho zabili. Tak to nevysvěděl. Teď toho mám vážně pokrk. Teza, nevím, co říct. Nemusíš nic říkat. Prošel jsi s něčím podobným. Vím, že mi rozumíš. Děkuji, že jsi mi to všechno řekla, Tereza. Vím, že není snadné o tom mluvit. Jsem ráda, že jsem to mohla říct někomu, kdo to taky zažil. Děkuji. Jsem ráda, že se ti nakonec nic nestalo. Jo. Já taky. A jsem rád, že i ty. Jo, Jindro, něco pro tebe mám. Dali mi to vojáci, když jsme tě vezli ze Skalice. Chtěla jsem tě to dát už předtím, ale však víš. Muselo to patřit někomu ze skalické posádky. Říkali, že si to mám nechat za odvahu. Ale já to nebudu potřebovat. A jak to? Co je to? Štít zdobený skalickým erbem. Chci, aby jsi ho vzal. Ať tě chrání a připomíná ti, odkud jsme. Jistě. Díky, Terezo. Díky za všechno. Skalický obrát.
klobásy, sádlo všeho druhu a škvarky, po kterých se budete oblizovat víc než po ústách. Pěkný den. Naschle. Já. A zjistíme ještě o těch jejich snech. Pozor. Jo. Aha. Jindro. Mohl bych ti přinést nějaký Díky, ale to by nemělo smysl. Nikodém už to zkoušel a... To vidím. Něco jsem ti... To je od tebe. Mám trochu... To určitě ano. Můžu vám dát 6 Díky moc, Jindro. Jseš a... Co tím myslíš? Pořád takovej jeden... Se v něm objeví... Samotná Panna Marie. Doopravdy. Vypadá... Jak vždycky se mi zdá, že jsem zase zpátky ve skali. Rozumím. Stojím pod kopcem, na kterým stával hrad. U lávky, co vedla k té vodní věci u lesa, ve který se prala ruda. Trejda tam pracoval. No a pak všechno najednou potemní. Já jdu ale dál do kopce, takovým kamenitým kor, pak do ní vlezu a obestoupí mě temnota. Ale já... Koho? Ďábel. Šklebí se a civí na mě takovejma strašlivě. Pak všechno zachvátějí plameny a já před nima utíkám. Prchám tou jeskyní, ale nemůžu ven. Nevím kudy a pořád slyším, když už nemůžu běžet dál, tak se zastavím. A ty plameny mě, to se pak probudím celá horká, jakoby ještě od toho zbytek noci se vždycky modlím a... Říkala jsi... No, ona je tam se mnou, dokud mě neobklopí tma. Jde se mnou k té jeskyni, ale dovnitř už... A tobě se zdá s ty... Každou, každičkou. Začalo to už před... Řekla jsi o tom mě... Ne. Vůbec nikomu, až teď tobě. Bála... Aha. Já vím. Sama si to někdy říkám. Ale zas... On se ten sen pořád vrací, tak si říkám, že to... Máš pravdu. To není obyčejný. Jsem ráda, že si nemyslí... Víš, říkala jsem si, jestli bych tam třeba neměla jít, ale... Tak... Mně napadlo, tobě se jen tak nic nestane. Dobře, půjdu tam, ale... Nevím, no... Prostě se tam běž podívat. Samozřejmě.
Dávej na sebe pozor a doufám. Díky, Jindro. Tak hodně štěstí. Noční můra. Přesto. Počkat. Tak průděl toho vodního díla k kamenitému korytu. Tak jdeme tam. Ach jo. Neptej se do toho. Teko bych potřeboval. Tak co by ty? Která jeskyně si myslíš, že to je? Já! Hrad za mnou, lávka k tůním. O takovémhle místě mluvila Johanka. Jak to jenom říkala? Teď asi k vodnímu dílu. Tady se prala ruda. Podle toho, co říkala Johanka, bych měl jít někam do kopce. Počkat. Že by tady to? To vypadá v pořádku. Nikdo se asi kvůli tomu nechtěl namáčet.
To je ono? Myslel jsem, že to má být velká jeskyně. No, možná je větší uvnitř. Ježiši, něco tu smrdí. Do prdele. Skalický varkoč. Možná jsem pan Racek někoho poslal, aby to zkontroloval. To nedopadlo příliš dobře. Jak se sem pro boha dostali? Šachta, vedoucí na povrch. Možná jsem někdo ty lidi hodil. Krev. Hodně krve. A už je tu nějakou dobu. Něco tu nehraje. Vypadá to, že krev vede do té chaty. To je zvláštní. Vypadá to, že tu někdo bydlí. Tohle je podezřelý. Všechny ty mrtvoly dole... Tak snad. Co tu u všech svatých děláš? Ukryl jsem se tu při tom útoku na skalici. A teď to tu hlídám, než se náš pán vrátí. Aha, ty patříš k posádce ve skalici? Jo, jsi slepej nebo hluchej? Myslel jsi, že je to tu opuštěný a přišel jsi sem loupit, co? Ses přepočítal. Vezmu tě železem, ty kryso zlodějská. Počkej chvíli. Jsem ze skalice a znám všechny stráže. Nikdy jsem tě tam neviděl. No, tak to asi nejsi ze skalice, protože bych se tě pamatoval. Aha. Tak mi řekni, jak se jmenuje mlynářova dcera. Jitka. Tereza, ty prolhanej parchante. No dobře, dostal jsi mě. Chtěl jsem se tu ukrajit. Říkal jsem si, že mě tady nikdo nebude hledat po tom, co se tu přihodilo. Kdo tě poslal? Johlin Rokycanský, že se mu von hedá odpravil syna. Dost. Odvedu tě k panu Rackovi, aby se zodpovídal ze svých zločinů. Ha! Tak to pojď zkusit. Čoupnu tě pod zem jako ty ostatní. Připrav se na očistec. Kurva, ty se zinčí od těsta. Aspoň je to zábava.
chtít posádky pana Racka. Zvláštní. Bože, smiluj se, to je celé jmění. Dobré oblečení, zbroj a zbraně, pořádná kořist. A kumánská maska. Zajímavý. Zdá se, že to všechno patřilo těm chudákům dole. Kumáni. Utíct. Nechci bojovat s kumánama. I když bych chytal. Taky nevím proč. Tak, koukneme se na tady chtít. Tak si to měl zkouknout. Obrana Byl jsem v té jeskyni, o který se ti zdálo. Jo, tak pověz, co jsi tam našel? Všechno to bylo tak, jak jsi říkala. Byla tam jeskyně a uvnitř samotný pekel.